Evropský týden mobility, který probíhá také v Litoměřicích, pamatuje i na seniory. V jeho rámci se uskutečnila přednáška zaměřená na bezpečnost, kterou připravila preventivně informační skupina Policie České republiky. V rámci Evropského týdne mobility je připravena beseda také pro seniory, která by jim měla vlastně doplnit takové preventivní poučky a rady, jak by se měli chránit v případě přepadení, okradení nebo v případě, že osloví nějaký podvodník. Kriminální činnost páchaná na seniorech zůstává stále palčivým celospolečenským tématem, protože právě důvěřiví starší lidé tvoří pro podvodníky a lupiče nejzranitelnější cílovou skupinu. Policisté proto v rámci přednášky připravili také praktické ukázky možností pro zvýšení bezpečnosti seniorů, například účinné osobní alarmy. Alarmy jsou velmi oblíbené, protože vlastně poskytují osobám ochranu jenom na základě toho zvukového signálu. Nějak neublíží ani tomu poškozenému, ani pachateli. Alarmy mohou litoměřičtí seniori získat zdarma, jinak je lze ale zakoupit i v běžné prodejní síti.